Šipte se jako hlavy, bojí. Bory, zůstám, když si... Tak. Fokci, já si budu mít, kam já tebe vidět. Tady vidět. Bude DSA, podce. Číka, ne, číka, ne, Bony a číka, byli ty zůstaví si, skvělí, ty tam jsou oba, já vás nesnáš, Bony, vy, kdo jste, ne, Nej, jako ty rukavej, že? Je to ono, jako tu nic, už se předěláme. Bolí je zpět. Ne.
ale byl jsem blízko. Ok. Jo, znovu funguje, že ne. Kamery. Hned kamery. Jo, bolí. Bolí. Ujdu. Tíka je sama, ne? Vej, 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 vej. Já ji vidím. Fajn, jak číká. Bolí? Kde je králík? Je, volný. Jo, takhle. Stasím takhle. Já. No, si děláš to nové, Foxy. Číka, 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 výstajně. Budi jde. Aha, bo já budu. Ne, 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 Foxy, Foxy, kufo, dojď. Chica, chica, chica. Mira, uff. No sé si son bebidas, o qué. Vale, chicas, ahí está la bebida. Dame el donut. Dulce. Ne, já co, je Foxy, jo. To je Foxy. To ani nevím, co bude. Ten číka nám Foxy, až je statné. Je bolný, je číka. Se už ví, ale to ví jenom. Dělej ho tak. Ty jem. Fuj jem teď. No nebo ne. Asi že budou dveří. Co na tom číká? Ty jsi... Vím. Je to co číká? Co ten tady sám dělá? Pššššt. Já jsem něco říkal. Pššššt. Kurva, nestřelně. Ten tady jsi. Dobrý
vůbec nemá nic jako pepkavýho, ty medvěde. Teď boha. Nebo na děčka. Buď ticho. Moment. Yes! Dokončí se noc dvě. Saved, aspoň. Tak, uvidím se už já, sedím čus. Tomorrow is so-